Směrovky s nápisem IC a skautskou lilií navedly účastníky srazu tím správným směrem už od dálnice D5. Tradiční svatodušní setkání skautů a skautek ze 6 evropských zemí a Spojených států se po 10 letech opět vrátilo do západních Čech. Zdejší kemp Psycherák se totiž stal už podruhé místem mezinárodního setkání skautů. Už během pátečního odpoledne začaly Borkem u Tachova projíždět první autobusy a mikrobusy, které přivážely účastníky skautského srazu. Nebylo jich málo, vždyť přivezli celkem 1881 skautů a skautek z Belgie, Holandska, Německa, Francie, Velké Británie a Spojených států amerických. Největší počet účastníků byl z hostitelské země. Toho, že se letos Intercamp konal v České republice, využilo 778 členů Junáka Svazu skautů a skautek. Do Plzeňský kraj je podsta, že můžeme přivítat mezinárodní setkání skautů Intercamp 2004 z 2500 účastníků. Je zhruba polovina zahraničních skautů a skautek a to myslím, že je pro nás velké potěšení. Já doufám, že tady z toho víkendu bude odjíždět spousta nadšených a spokojených dětí, které budou mít nové mezinárodní kontakty, pochopí, že skautský hnutí není jenom jejich vesnice, ale že to je něco mnohem většího. Po pátečním poledni se začalo tábořiště plnit účastníky z tuzemska i zahraničí. Louka krásně rozkvetla pestrými kroji a stany začaly růst jako houby po dešti. Doslova před očima vyrůstalo stanové městečko. Odevšad je slyšet čilý tábornický ruch. Zatloukání kolíků, přípravy vařičů, vybalování spacáků nebo jen kytara, smích a zpěv. A také pestrá změť jazyků. Je slyšet angličtina, francouzština, němčina, ale nejvíc čeština. Zahraniční účastníci mají už téměř všichni zkušenosti z předchozích let. Většina českých oddílů je na podobné akci, ale poprvé. Problému s dorozumíváním se ale nikdo nebojí. Všichni umí alespoň trochu anglicky a při nejhorším se domluví ručně. Zcela jedinečná je tady v Čechách zejména okolní příroda. Dále pak program. Rytířskou tématiku jsem, myslím, na Intercampu ještě nezažil. A samozřejmě atmosféra, ta je fantastická. Překvapilo mě, že je tu tolik národností, je tu slyšet hodně jazyků. Pro srovnání s minulým Intercampem, který proběhl před 10 lety na stejném tábořišti, je potěšující, že je tu dvojnásobek českých účastníků, kteří samozřejmě teď po vstupu do Evropské unie můžou čerpat nápady, které tady jsou. Intercamp se zrodil z nápadu Freda Wurma z německého Deutsche Pfadfinder St. Georg, Pita Dekkerse z holandského Scouting Nederland a Roye Kleje z British Scouts Western Europe. Holandští a němečtí skauti byli pozváni od anglických skautů v Německu k jednomu víkendovému setkání a byli tak nadšení, že na svatodušní svátky v roce 1966 uspořádali další společné setkání. Tak vznikl Intercamp i se svým názvem. Od té doby se sraz pořádá každý rok, kdy se jednotlivé národy střídají v pořádání. Setkání se zúčastňuje pravidelně více jak 2000 skautek a skautů. K tomu je potřeba důkladná organizace. V současné době je díky mnohaleté tradici perfektně vypracovaná členy výboru, kteří spravují i materiál a finance Intercampu. Hostitelská země poskytuje místo, program a stravování pro organizátory. Materiál a finance dodává výbor. Každý národ podle počtu účastníků dodává odpovídající počet organizátorů. Myslím si, že hlavní myšlenkou Intercampu je poznávat se na akci se zahraničními skauty, což zlepšuje i naše skautské znalosti a dovednosti. And we try to do it in an international atmosphere. Snažíme se o mezinárodní atmosféru na neformální rovině, ke které se může připojit opravdu každý. Je sobota ráno a 2000 rytířů stojí na opening ceremony, aby slavnostním nástupem přivítalo krále a jeho doprovod.
Náhle se na rybníku objeví loď s urozenou posádkou, všichni stichnou a pak bouřlivě vítají panovníka. Ten důstojně vystupuje obklopen svoji početnou družinou a vítá účastníky Intercampu. Po královi zdraví ještě účastníky několik osobností. Jako jsem přijal zaštitu nad vaším setkáním, i nadále je podporuji, stejně jako skautskou myšlenku. I'm still supporting it as well as the scout idea. Váš, yours, Cyril Svoboda. Máme zájem o to, aby ta skautská myšlenka přetrvala. Je to velmi důležité, protože to je životní postoj, to je životní styl scouting a Plzeňský kraj se snaží v rámci svých možností podporovat. Máme velmi dobré vztahy a jsem tomu nesmírně rád. Následuje ukázka rytířských soubojů. Nelítostná bitva má jen jednoho vítěze. Toho král povyšuje do rytířského stavu. Motivací či legendou letošního Intercampu je doba středověkého rytířství. Jednotlivá tábořiště jsou pojmenována po význačných českých šlechtických rodech a tak můžete v táboře potkat kolovraty, trčky, vítkovce, pány z rodu Černínů, Pernštejny, Žerotíny a Markvartice. Na závěr ceremoniálu jsou slavnostně vztyčeny vlajky jednotlivých účastnických zemí a také vlajka Intercampu. Tím je letošní setkání oficiálně zahájeno. Guten Tag, Intercamp! Ještě několik mexických vln proběhne nástupištěm a rozchod. Basic idea was and is to make a better understanding between the different youth scouts from the several countries and learn from the experience that every scout troop is bringing in. Základní myšlenkou bylo a je zlepšit porozumění mezi mladými scouty různých národností a učit se zde zkušenosti a speciální dovednosti, které si každý oddíl přináší sebou na Intercamp. Naučí se, jak ostatní oddíly stanují, jak si hrají, jak chodí na výlety a tak dále. Intercamp je mezinárodní setkání scoutů a scoutek ve věku 11 až 16 let, kteří jsou organizováni v nějaké mezinárodně uznávané scoutské organizaci. Koná se každý rok na svatodušní svátky, většinou koncem května nebo počátkem června. Jedná se o víceméně čtyřdenní setkání, trvá od pátku večera do pondělí dopoledne, v západních zemích je svatodušní pondělí svátek. Cílem Intercampu je podpora a rozvoj vzájemné spolupráce účastníků různých národností a objevování nových způsobů využití volného času. Dále deklarace na příslušnost k jednomu z největších hnutí mládeže na světě. Jako takové umožňuje navázat osobní kontakty se zahraničními skauty jak při různých společenských aktivitách, tak i ve volném čase. Představuje kulturu a způsob života v jiných zemích. Zároveň je tohle setkání vnímáno jako malé, levnější, každoroční evropské jamboree. Program na Intercampu jsme začali připravovat někdy v září předchozího roku, kdy jsme sformovali programový tým a postupně jsme nabalovali další a další lidi. Až teďkom poslední měsíc před Intercampem nás bylo v tom nejužším programovém týmu kolem 10 lidí. Dali jsme se na tom opravdu záležet a teďkom ty přípravy byly tak intenzivní, že už jsem nemyslel poslední měsíc skoro na nic jiného a ráno jsem se probouzel hrůzou, že ten Intercamp už opravdu bude. Příprava Intercampu začala již v úterý odpoledne. Na tábořiště dorazil kamion plně naložený zásobami nejrůznějšího druhu, od minerálek přes kuřata až po toaletní papír. To vše muselo být vyloženo z kamionu a rozmístěno v meziskladech. Ve středu pak byly stavěny velké a ještě větší stany pro registraci, čajovnu, táborové aktivity a další. Čtvrtek byl vyhrazen přípravám jednotlivých aktivit. Jednou z nejdobrodružnějších činností servis týmu byla stavba horolezecké stěny. Do té se zapojily nejen lidské síly, ale i síla traktoru.
Nebezpečné, avšak oblíbené, bylo natahování houpacích sítí. Zatěžkávacích zkoušek se účastnili s kytarou po večerce leckteří dobrovolníci. V pátek proběhly poslední zkoušky programu a v pravé poledne bylo otevřeno tábořiště. Ze všech světových stran se začaly sjíždět účastníci tábora. Was uns auch verrast hat, ist das Camp ist ein großer Kampf. Líbí se mi tábor, je útulný. Všichni mají k sobě blízko, mohou snadno navazovat kontakty. Češi jsou velmi pohostinní. Tentokrát je hodně nových aktivit, například jízda na jezeře nebo rytířské aktivity. Líbilo se mi, že jsme si mohli všechno vyzkoušet. Téměř na konci tábora, až za českými podsadami, narazíte na skautské obchody, poštu a především dvě skautská muzea, české a nizozemské. V českém muzeu je k vidění asi 80 šátků z celého světa, z Austrálie, z Japonska, z Jižní Ameriky. Můžete si tu prohlédnout nejrůznější české odborky od těch nejstarších až po současné. Nejstarším exponátem z celé výstavy je ale vůbec první odznak organizace Junák, český skaut, který pochází ještě z doby Rakouska-Uherska. V muzeu můžete na vlastní oči spatřit i nejvyšší řády, které může mladý český skaut dostat. Nizozemské muzeum se může pochlubit několika historickými fotografiemi. Na jedné fotografii je Baden-Powell na setkání skautů v Holandsku. V muzeu uvidíte i několik krojů z různých zemí a dob. Es war vom ersten Augenblick an, als beschlossen war, dass das Intercamp in Tschechien stattfand. Od začátku, kdy se rozhodlo, že bude Intercamp v Čechách, začalo vše perfektně fungovat. Všechny složky začaly i hned spolupracovat. Věděli jsme, že bude vše probíhat hladce, což se teď potvrzuje. Program měl hlavně 4 části. Byl rozdělen na ticket aktivity, hike, placa aktivity a takzvané pracovně, jak říkal program Team Evenings. Hike jsme naplánovali do nedalekého přírodního parku Valcha. Trasa, která byla 14 km, byla určitě úplně jednohubkou pro české oddíly, ovšem pro ty zahraniční to byla úplně hrozná štreka, kterou někteří nesli velmi špatně. A dokonce i ty servisníváci, kteří nám tam pracovali, tak se ošívali, když ten hike měl projít jednou celý. Hike byl cestou do minulosti, snažili jsme se tam ukázat českou historii a dokonce jsme tam zabrousili i do dávných dob, kdy přímo v obce Valcha jsme měli keltský trh, kde děti mohli vidět, jak se žilo před mnoha staletími. Nejvíce mi líbila stanoviště s různými úkoly, které jsme museli plnit. S tím jsem se setkal poprvé, byl to skvělý hike. Ta práce za to stála, protože slyším spoustu kladných odpovědí, spoustu kladných soudů vůbec na hike a myslím si, že ty lidi, ať jsem to nečekal, tak i ty západění byly nakonec hodně nadšený. Kdo nevyrazil v sobotu na hike, hledal dobrodružství na českých hradech, tedy na stanovištích Ticket Activities. Družiny rytířů z rozličných krajin a s rozličnými erby překonávaly obtíže hodné velmožů, šlechticů i kmánů a pohybovaly se s jistotou po vodě i po souši. Na hradě Žebrák museli rytíři prokázat, jak moc jsou obratní a drží při sobě, neboť k tomuto hradu je možno dostat se jen přes hlubokou rokli po laně. Nedaleký Loket je též nepřístupný lidem malého ducha, neboť je vybudován na vysoké skále bez přístupové cesty. Kdo chce vejít do jeho bran, musí vlastními silami navršit věž a po ní k hradu vylézt. To na Orlík je možno se dostat alespoň po skále, ačkoliv ani tady se nedá říct, že by to byla cesta pro každého. K Býtovskému hradu vede cesta jen po vodě. A to po vodě dravé a neklidné. I zkušenému se zde může stát, že mu vodní živel vyrve pádlo z rukou a on je nucen se bez něj obejít. Je radno v těchto končinách být poslušen místních duchů, byť na sebe berou ženskou podobu. I zde totiž pícha předchází pád a utonutí. Kolem Býtova jsou krajiny nehostinné. V jeho podhradí krčmáři nevědí, co se patří. A když si rytíř chce dopřát místo medoviny mléko, musí si ho sám nadojit. Nejdrsnější z hradů byl ovšem Pernštejn. Tady šlo skutečně o život. Divokou přírodu tu bylo nutno proběhnout velice rychle a nenápadně, aby se člověk vyhnul střelbě hradních lučištníků.
České exilové oddíly z Německa se zúčastňovaly Intercampu od roku 1977 jako součást organizace DPSG, kde byly registrovány. V roce 1990 pozval exilový oddíl doktora Velena Vanderlíka skauty z Prahy na Intercamp v Belgii. Češi vzbudili velkou pozornost a sympatie u všech účastníků Intercampu svým vystupováním, disciplínou, skromným vybavením a zajímavým programem. Poděkování si zaslouží především manželé OB a Lída Bělovských z Mainzu, kteří byli od roku 1977 právě činovníky českého exilového oddílu doktora Velena Vanderlíka. Postupem času se stali členy komití Intercampu, nyní již jako zástupci Junáka Svazu skautů a skautek České republiky. Na území České republiky se Intercamp poprvé konal v roce 1994 v kempu Sicherák u Borku u Tachova. Vzhledem k tomu, že britští, kanadští a američtí skauti jsou z velké části děti členů jednotek NATO umístěných v Německu, Francii, Belgii a Holandsku, lze s trochou nadsázky říci, že čeští skauti vstoupili do NATO mnohem dříve než jejich republika. Máme tady asi tak 27 ticket activit, kam děti chodí, pokud mají na ně lístečky. Z těch aktivit já jsem se snažila vybrat tak, nebo v tom týmu jsme se snažili vybrat tak, aby tam byly aktivity, které jsou zajímavé a netradiční. A takže taky proto tady máme třeba capoeiru, což je brazilský bojový tanec. Máme tady tři velké aktivity od jedné firmy přímo, což je to skákající týpko, jak my tomu říkáme, takový ty obří trampolíny s bungeem a aerotrim, simulátor stavu bez tíže a potom nafukovací hřiště na fotbal. Náhodného návštěvníka by jistě překvapila pestrost aktivit. Na Táborovém náměstí si každý může vyzkoušet různá řemesla. Potisk triček, ruční zdobení hrníčků, vázání knih, ale také výrobu jednoduchých šperků. Můžete si zde nechat zhotovit na míru posmrtnou masku, vyrazit do kůže znak setkání a nebo si zahrát různé deskové hry. Stoly na place byly plné kartiček, žetonů a figur a každý, kdo chtěl, si mohl vyzkoušet, jaké je to být superfarmářem nebo třeba pistolníkem. A nebo jen tak postávat, brouzdat táborem a povídat si s jednotlivými účastníky. No, překvapilo mě, že je tady hodně Čechů, i když jsem to docela čekala, ale je to zvláštní, když tady jako člověk se prochází, tak si furt jako myslí, že mu nikdo nebude rozumět a on mu rozumí tady každý druhý, ale tak jinak je to fajn. The fact that you have so many nationalities is very cool and everybody's very, very nice. Skvělé na Intercampu je to, že je zde spousta lidí různých národností na jednom místě a přesto může být každý sám sebou. Tradičním dostaveníčkem skautů byl swap, neboli burza skautských nášivek. Zde jste mohli vyměnit skautský šátek, nášivky, odznaky, domovenky, opasky, hodnostní štítky, zkrátka vše, na co jen sběratelská skautská duše pomyslí. Ten, kdo nechtěl měnit, mohl jen obdivovat rozsáhlé sbírky a tiše závidět. Das Besondere hier ist der Einsatz der tschechischen Pfadfinder. Obdivuhodné je nasazení českých skautů. Je skvělé, kolik vedoucích, pomocníků i řadových skautů se zde zapojuje a jak samozřejmě zde vše probíhá. V současné době tady máme asi kolem 300 servis týmáků a jsou z 8 zemí. Někteří pracují na programu, jiní na týmu zázemí. Pak máme tady ještě další týmy, které jsou už ale menší. Servis tým, téměř tajemné slůvko označující skupinu asi 250 dobrovolných pomocníků, kteří přijali úkol pomáhat štábu při organizaci. Všechny zúčastněné země v něm měly své zastoupení. Už od pondělka se sjížděli na tábořiště a těšili se na své povinnosti. Prvním úkolem servis týmu bylo připravit kemp pro potřeby této mezinárodní akce. Společnými silami všichni stavěli hangáry, budovali horolezeckou stěnu a připravovali stanoviště jednotlivých aktivit. Dál už se celý tým rozčlenil na program a zázemí. Programová sekce se ještě dále dělila na placa activities, ticket activities, water activities a hike. V programovém týmu bylo zapojeno zhruba 180 servis týmáků. Že chci poděkovat všem servis týmákům, kteří pracovali v program týmu, protože odvedli opravdu super práci a jen za to moc děkuju. Většina těchto servis týmáků prováděla svými hrady v dobových kostýmech. Servis tým jako jediný na celém tábořišti měl zajištěnou stravu a tak mohli celou dobu trávit na svých stanovištích. Jídelna často byla jediným místem, kde se celý tým mohl potkat. Ovšem na tom, že všem ostatním chutnalo, měl zásluhu zase jen servis tým a také Pedro, kuchař.
jsme měli parádní tým, měli jsme tady 6 Belgičanů a asi 4 Češi zde byli v kuchyni, takže byl i čas na to, aby jsme se vystřídali a během odpoledne a jídla, večeře, vždycky byl čas někam odběhnout. Nebylo toho moc, protože od rána jsme stávali brzo, aby se postavila voda na čaj, což bylo úplně tady peklo v tomhle vybavení, to bylo 2 hodiny se vařila voda, takže pozdě do večera, ale to myslím, že tady na Intercampu každý jel naplno a myslím, že to bylo super. V sekci zázemí bylo zapojeno sice méně členů, ale tím větší váhu přikládali své profesi. Není se co divit, neboť zabezpečovali lékařský dozor, spojení, zásobování, tlumočnictví. Celkem k dispozici jsme měli 3 zdravotnické auta, jednu sanitku, jedno auto maltéských rytířů a jedno osobní auto pro převozy. V jednu chvíli jsme měli 2 auta k dispozici, nebo 2 auta pryč, 2 auta v nemocnicích. Jedno tady vždycky bylo, takže jsme to měli, mám za to, dobře zvládnutý technicky. A co se týče materiálu, jsme byli velmi dobře zajištěni. Znamenalo to pro mě hromadu nových zkušeností, hlavně v té hospodářské oblasti, protože je to něco jiného, než dělám běžně pro středisko, byť teda v té hospodářské oblasti se taky pohybuju. Dá se říct, že svým počtem se blížíme velmi 50. V tomto počtu zde zabezpečujeme nepřetržité střežení areálu, to znamená protipožární prevenci, střežení v rámci nějakých řekněme, krádeží a věcí, které by se zde dít neměly. Asi nejobtížnější na tom je sehnat si dostatek lidí, kteří by rádi dělali i poměrně nepopulární práce, jako třeba mytí záchodů. A jinak myslím si, že po této akci mám už skvělý nebo dost velkých zkušeností, které bych rád využil ještě někdy na dalších akcích. V komunikačním centru je zapojeno mnoho skautů různých národů, jsou tu Angličané, Holanďané, ale také Němci. Mým úkolem bylo tady zajišťovat vlastně veškerý styk s veřejností a propagace celé akce v médiích. To si myslím, že se povedlo, protože nám sem přijela Česká televize, Plzeňský rozhlas, Mladá fronta a taky vyjde nějaký článek ve víkendové příloze deníku Bohemia. Na Intercampu se mi líbilo v podstatě úplně všechno. Dělala jsem tady překladatelskou funkci, takže jsem si procvičila angličtinu, občas i znakovou řeč, protože jsem používala ruce, nohy k domluvě. Všichni účastníci oceňovali spolehlivost a nadšení, s jakým se servis tým zhostil své úlohy. Lze bez nadsázky říct, že servis týmáci mají lví podíl na tom, že o letošním Intercampu se hovořilo jen v superlativech. Na Intercampu se mi myslím nejvíc líbilo jako to celková organizace toho Intercampu, jak pořadatelé zvládli v podstatě hry, aktivity na place, i ten hike byl dobře zvládnutý. Z jumping with elastic. Je to můj první Intercamp, zde se mi nejvíc líbila aktivita skákání na gumovém laně. V programu pondělního dne už zbývá jen málo bodů. Probíhá balení osobních věcí, úklid subcampů a příprava k závěrečnému nástupu. Sluníčko, dohlížející celý víkend na skautské hemžení, opět zve na nástupiště. Doufám, že všichni, kteří jsou zde, přijedou příští rok do Maastrichtu, kde se bude konat další Intercamp. Je to krásné město přes 2000 let staré a já se těším, že budeme moci přivítat přes 2000 skautů. V 10 hodin nastupují všichni k slavnostnímu ukončení Intercampu. Král zdraví své věrné rytíře a vyslovuje uznání za příkladnou reprezentaci skautingu. Nejbližší z královské družiny děkují pořadatelům i účastníkům a z každé země symbolicky jeden účastník zdraví ostatní. Jsou vyhlášeny vítězné oddíly v táborových soutěžích i hlídky na hajku. Všichni bouřlivě tleskají. Vůdce velí pozor. Vlajky všech účastnických zemí klesají ze stožárů. Čeští pořadatelé předávají vlajku Intercampu příštím pořadatelům do nizozemského Maastrichtu. Král předává symbolicky vládu nad Intercampem spolu s panovnickou korunou. Nastupuje do lodičky a odplouvá zdraven nadšeným davem účastníků. Letošní Intercamp končí. Ať žije Intercamp 2005. Poslední hromový pozdrav unavených, ale nadšených skautů a skautek zazní nad kempem Sichrákem, který nás tak pohostinně přijal. Příště jsme na dalším setkání znovu.
Jednotlivé výpravy se loučí a odcházejí nebo nakládají vše do autobusů. Nastupují pracovní skupiny servis týmáků. Likvidační práce postupují velkým tempem. Je to až neuvěřitelné. To, co se stavělo a budovalo 4 dny, je za obětavé pomoci všech za necelý den zbouráno a odklizeno. Po několika hodinách je plocha opět prázdná a čistá. Jen stranou je srovnán materiál připravený k odvozu. Já myslím, že jsem naprosto spokojený, že nemám vážnější výhrad. Všechny problémy, které vznikly, jsme rychle splnili a vyřešili. Takže já jsem moc spokojený a chtěl bych jim jak týmu přípravnímu, organizačnímu, tak servis týmákům moc poděkovat. Zároveň taky poděkovat účastníkům a jejich vedoucím, protože jejich chování bylo skvělé a oni jsou ty, kteří to naplňují, že my to můžeme jenom připravit. Myslím si, že tady se celá akce udělala velice dobrý jméno českému skautingu a České republice, že jsme opravdu dokázali, že se dokážeme bavit, že dokážeme předvíst skvělý program, skvělý zázemí a že opravdu patříme na špičku mezi skautama. V 15 hodin se kompletní servis tým schází v jídelně na barbecue party. Všichni se najednou uvědomují, že oni byli účastníky, ale zároveň spolutvůrci této skautské akce mimořádného významu. Všichni vykonali vše, co bylo třeba pro její zdar. Teď si v klidu užívají vzácné chvilky pohody, zastavení a klidu. Vůdce Intercampu oceňuje spolu se svým štábem ty, kteří přispěli nejvíc ke zdárnému průběhu. Nelze samozřejmě ocenit všechny, ale už jen to, že každý přispěl svým dílem k úspěchu této velkolepé akce, bude jej provždy provázet na skautské stezce. Consider it a challenge for the whole human race.